Takže zdravíme všechny příznivce motocyklů a skútrů. A dneska dělám první test, první zkoušku na kameru, kterou jsem si přidělal na přilbu. Zabudoval jsem tam externí mikrofon, jsem si zapnul, aby nebylo slyšet tolika ten vítr, a vyzkoušíme dělat první videjko. Pojedu se jenom projet tady kousíček okolo města. Zvedneme si trochu plexy, aby tak nefoukalo. Po dlouhé době se udělalo pěkný počasíčko, silnice nám uschly, takže můžeme provětrat skutříka a potřebuju se zajet podívat nahoru k lesu ke Včelínu. Jak byl včera vítr, tak jestli nám to někde neodfoukalo střížky z plemenáčů nebo z úlů, nebo jestli nespadla nějaká suchá větev, aby jsme když tak mohli odendat. Když si chvilku postojíme, když se kříží hlavní silnice z Domažlic na Klatovi, takže tady je frmol, dá se říct, pořád. Jediná výhoda je, že o víkendu, akord dneska o svátku, to je sobota 28. října, takže tady nemáme kamiony, protože kamionů tady projede opravdu hodně. No, jinak na starý kolena jsem si pořídil skútřík. Měl jsem celý léta doma Simpsona z mladých let, toho jsem prodal a lákaly mi skútry, ty 125, tak jsem si nejdřív koupil Číňana, koupil jsem si Maximuse Cezara, ale je to 6,5 kW, takže je to takový do kopečků línější, 6 dní ve dvou spaní na trip, třeba jsme jeli na Šumavu a Zadov, tady od nás to je 100, tak v těch kopečkách je to potom slabší, takže z toho důvodu jsem se rozhodl pro tenhle klenotík mezi skútrama, těma 125, což je Honda Forza, která se mi povedla koupit z Morava Motors z Valmezu za parádní prachy. Pán se 2 měsíce svést, koupil si uhlenovou Forzičku, najel 960 km, nechal na tom udělat servis záruční po 1000 kilometrech a jako uznal, že ho to nebaví, takže nejdřív chtěl za tu Forzu de facto ani ne zajetou asi 130, po měsíci slevil na 120, což, jak uznáte sami, je zajímavá koupě za tyhle peníze, de facto nový skúter, nikde neškráblej, ani ne pořádně zajetej, ještě po prvním servisu, takže jsem se rozhodl, že do toho půjdu
Cezara jsem prodal, taky samozřejmě s nějakým prodělkem, ale s tím se počítá. A pořídil jsem tuhle Forzičku za těch 120 000, což si myslím, že je super koupě. Je to model rok výroby 2023, jak jsem říkal, do provozu červenec 23, takže nový stroj. Teď na něm mám najeto, mám ho asi 3 týdny doma, tak na něm mám najeto, teď mám 1700, jo, takže 700 km jsem nalít za 3 týdny. A to nebylo nějaký extra počasí, že de facto pořád ještě zajíždíme. Teď jsem začal řešit takové věci, jako jsou hrazdičky na tu Forzu na uchycení telefonu kvůli navigaci, a chtěl bych dělat nějaký blogy s tou outdoorovou kamerou, protože dělám i na včelařině, dělám videjka, koho baví včelařina, tak je to na adrese Včelařství u krásů, tam asi 110 videí od včel, takových od úplného začátku po teď, kdy druhým rokem včelařím v optimalizovaném plodišti, že koho by zajímalo optimalizování plodiště jak 3924, 3936, 3934-7, Langstroth Jumbo, tak bez problémů může podívat. Tam izolace matek, tady je taková horší cesta, taková chatová osada, koupaliště, hájovna, co tady máme, velký přírodní koupaliště. No, jedu nahoru ke Včelínu, který mám od baráku asi 2 kilometry. Doma mám asi 15 včelstev a tam se spíš zabýváme chovem matek a takovou tou piplačkou, aby to bylo při ruce. A tady máme 30 včelstev v kočovním voze a vedle na stojanech. Tady u lesa, když ty lesy, když se otočím, je vidět, že to taky vykácený, kůrovec to tady taky zasáh, ale ještě pořád tady něco zbylo, takže na začátek té Šumavy, vlastně tady končí les, český les a začíná Šumava, tak ještě nám tady drobet něco zbylo. Tak teď tady dáme takový trochu terénníky. Aspoň uvidíme, jak to funguje při otřesech. Tak, jsme tady. Tady mám stanoviště se včelkama. Jo, takhle to tady mám zařízený. Já mám něco pro kolem jdoucí, protože tady vede turistická trasa z kempu z hájovny na zříceninu hradu Riesenberg. Takže kdo si chce přečíst něco ze včelek, tak o tom, jak vůbec
jsou představy lidí o chovu včel. Včelky trochu lítají, takže až dokončím tuhle zkoušku, tak budu doma dělat fumigaci. No, včelky vyletujou ne moc, ale jsou v pohybu. Takže na léčení fumigací, kdy musí být minimálně 10 stupňů, aby byly včelky roztažený a ne v chomáči v tom zimním. No, všechno v rychtiku. Nikde se nic, žádná střížka neodlítla, mám to zatížený kamenama, ale i tak se stane někdy, že něco ulítne, protože ty větry tady, ty západní, jsou někdy hodně silný. Takže všechno máme v pohodě. Tamhle koukám, že mám kameny jenom na jedné střížce, ze druhý jsem odendal, asi jak jsem dělal minulé fumigaci, takže přendám. No a takhle pohled na Šumavu. Tam ten největší kopec, co je vzadu, je Ostrý, to už je v Německu. Tam nahoře na vrcholu těch stromů je vyhlídková turistická rozhledna Koráb s horskou chatou. Takže to pro turistiku je tady míst plno. Takže já teď vypnu kamerku, podívám se dovnitř do kočovného vozu a to je asi z dnešního prvního natáčení všechno. Uvidím, až to stáhnu. Stáhnu to z mouvu do MP4, jak to bude vypadat, a pak budeme řešit nějaký další nastavení kamery nebo mikrofonu, nebo uvidíme, jak nás to bude bavit, jestli nám to vůbec půjde. Koupil jsem si na začátek jenom kamerku Lamax X9 2. Já v recenzích nevycházelo až tak špatně. Určitě si hned nekoupím GoPročko za 9, za 10 tisíc. Nejdřív to vychytáme s touhle kamerou a pokud nás to bude bavit, tak potom koupíme toho Mercedesa v těch outdoorových kamerách, což určitě je GoPro. Nějaký příslušenství, uvidíme, jak to bude vypadat v budoucnosti. Takže zatím se mějte a snad se dílo podařilo. Takže včelky zkontrolovaný. Kameru jsem trochu zvednul vejš. Takže uvidíme, jak to bude vypadat teď. Před náma se veze pejsek na vozítku.
Taková cesta, necesta. Tady dole jsou kořeny podrostlí. Chodí na procházky, tam po 2 dnech, co tady propršelo, vyšlo sluníčko, takže je to příjemný. Už se zase dělají černý mračna, ale podle předpovědi už by pršet nemělo.
budeme za chvilku doma. Videjka stáhnu, pospojuju a uvidím, jaká bude kvalita, protože jsme na začátku úplným, takže bude určitě co vylepšovat. Takže tolik z dnešní projížďky a loučíme se s váma.